Pardubických listů, vážení televizní diváci, máme paní profesorku Karen von Kunesovou z univerzity Yale University ve Spojených státech New Havenu a hovoříme spolu ve středu den po amerických prezidentských volbách odpoledne. Pořádné výsledky zatím ještě nejsou, i když přicházejí nejnovější zprávy, že to ve Wisconsinu pro Donalda Trumpa nevypadá zrovna dobře. Na druhé straně vyhrál Floridu, zvítězil na Floridě, zvítězil v Texasu. Paní Kunesová, možná do té doby, než se tohle bude za hodinu dvě vysílat, se situace úplně změní, ale hovoříme spíš o jako obecnější situaci. Jaký máte celkový dojem z toho, co se v současné době děje ve Spojených státech a jak podle vás probíhají ty americké prezidentské volby? No tak ta situace je hodně napjatá a letos byla hodně napjatá. Samozřejmě je to nejvíce ovlivněno covidem a je mnoho lidí, kteří zemřeli na tu nemoc a navíc problém je samozřejmě s ekonomikou. A jak víte, Amerika je kapitalistický stát a ekonomika je jeden z nejdůležitějších faktorů. Dokonce dnes ráno na zprávách říkali, že některé státy, kde doufali, kde vlastně je největší počet, stoupá největší počet covidu, doufali, že lidé budou volit Bidena, ale naopak zase zvolili nebo volí Trumpa. Jinými slovy, to znamená, že ekonomika je nad vlastně mnoho lidí dává přednost ekonomiku nad zdravím lidských životů. Takže tohle je velmi zajímavé, protože 220 tisíc mrtvých a já jsem koukal včera na CNN, měli průzkumy u východu z volebních místností a skutečně lidé, kteří hlasují pro Donalda Trumpa, považují tu koronavirovou pandemii za důležitou jenom z 5%. A na první místo dávají ekonomiku. Ale přesto teda nezdá se vám docela pozoruhodné, že tak velké procento amerických občanů v tolika státech hlasuje pro člověka, který s prominutím je lhář a podvodník a přes noc teda kránu například vyhlásil, že už zvítězila, že volby jsou sfalšované. Co si o tom myslíte? Vy v těch Spojených státech žijete? Já tady koukám na evropský Twitter a musím říct, že komentátoři se na tu celou situaci ve Spojených státech dívají velmi pochmurně. Vidí jako naprosto chaoticky, protože říkají, i kdyby nakrásně Joe Biden zvítězil, tak je zcela zjevné s tou obrovskou mírou podpory pro Donalda Trumpa, lháře, podvodníka, nekompetenta. Prostě tam je takový konflikt, že ta země se nesjednotí. Co si o tom myslíte vy? A prostě říkám, v té Americe žijete, musíte to vidět kolem sebe. Jak to je? No samozřejmě je to vidět, je to všude cítit. A problém je, že přestože se o tom otevřeně mluví na zprávách, osobně lidi nechtějí moc vyjadřovat svůj názor. Například, a já se nemůžu zeptat studentů, pro koho budou volit, protože prostě to je neetická otázka. Ale máte pravdu v tom, že Trump přehání, Trump lže a lidé to neustále jako přijímají. A to je, myslím si, na tom, to je úplně nejhorší, protože tím dává Amerika najevo, že to je země, která akceptuje, která přijímá lež prezidenta. Já si myslím, že Trump má výhody v tom, že on má do určité míry mnoho energie a je takový, jak se říká, showman. On dovede zmanipulovat masy,
Kdežto Biden naopak, on je samozřejmě o něco starší, ale on nemá ten, jak se říká, pep nebo to tempo ve své osobnosti, která by přitahovala masy lidí. Navíc Donald Trump neustále propaguje ekonomiku, neustále propaguje, že musíme udělat Ameriku zase zpátky velkou zemí nebo nejmocnější zemí, a to, myslím, dělá velmi dobře mnoha Američanům, hlavně mladým Američanům. Co je zajímavé, například dneska ráno na zprávách říkali, že počet mladých lidí, kteří volili, je v podstatě přibližně ten samý, jako byl před 4 roky. Přestože neustále se opakovalo to, že mladí lidé budou volit letos, a ta implikace byla taková, že z největší pravděpodobností budou volit pro Bidena, nebo volit Bidena. Já si myslím, že ekonomika, která tady hraje opravdu největší úlohu, vlastně přebírá všechno. A Trump má spoustu přívrženců, on dovede masy, jak říkám, do určité míry zmanipulovat. Lidé jsou rozděleni na dva tábory, dokonce i některé rodiny. V některých rodinách se přestali spolu stýkat nebo dokonce mluvit, protože jsou každý je v jiném táboru. Takže ta situace v poslední době byla hrozně napjatá. Proč například COVID nemá tolik impact na spoustu lidí? Já si myslím, je ten, že pokud člověk nesleduje zprávy, nebo pokud někdo z vaší rodiny neonemocněl, tak taková ta vize toho covidu se zdá do určité míry skoro neskutečná. Například já jsem byla v New Havenu, kde je univerzita Yale. Já teď učím z domova, já jsem v Rhode Islandu, ne v Massachusetts. A když jsem procházela ulicemi, tak všechno bylo klidné, všechno se zdálo velice peaceful, velice příjemné, svítilo sluníčko, ale večer, když jsem odjížděla, tak najednou jsem viděla masy lidí, mladých lidí. Tam byl nějaký muž nebo kluk, který fanatizoval celý ten okruh těchto mladých lidí, a oni křičeli. Já nevím, za čím oni stáli, ale najednou jsem si uvědomila, že opravdu to není tak jednoduché, že to, co my jaksi vnímáme, tím, že většina z nás jsme doma a nesmíme nebo nemáme chodit ven, tak se zdá všechno jaksi klidné. Ale na druhé straně to, co vidíme na zprávách, existuje. Víme, že v New Yorku je to velmi špatné. Nepokoje do určité míry jsou velmi nepříjemné. A takže situace je velmi napjatá, ale na druhé straně, jak říkám, lidé dávají, Američani dávají přednost aby takzvanému blahobytu. Nezapomeňme, že ono to není tak jednoduché. Například v Americe, když si nevyděláte dostatek peněz, tak žijete ve špatných částích. A například dneska ráno zase na zprávách říkali, že na Floridě momentálně hodinový plat je něco přes 8 dolarů, asi 8,50. Když si to propočítáte, to si člověk říká, jak je to možné, že lidé můžou z takového malého platu vůbec vyžít. Jiný aspekt jsou také zbraně. Například včera neustále mluvili o tom, že nějaká kompanie, která se jmenuje Henry, prodává zbraně a má až 200 různých druhů zbraní. A Američani, jak sám víte, zbraně kupují, dokonce i studenti, někteří mi řekli, že jakmile jim bude 21 let, tak si pořídí zbraň. A navíc teď ženy v domácnosti začali kupovat zbraně, protože oni říkají, že chtějí ochránit svou rodinu v případě nebezpečí. To si myslím, to je něco,
o čem v Evropě a hlavně v České republice se ani nesní, nebo se zdá tak neskutečné, ale je to pravda. A v New Havenu navíc, a co se tam teď momentálně děje, tento týden, my dostáváme zprávy od policie a je to téměř každý den, kdy lidé jdou po ulici a jsou tam jede auto přibrzdí a někdo vystřelí, ono se tomu říká anglicky paintballs. To jsou prostě míčky, které jsou barevné a které prostě... No paintballové zbraně známe taky z Čech, ano, ano. Znáte taky, a to je taky dost jako nepříjemné, takže ta situace je velmi napjatá, studenti jsou velmi unavení a navíc mladí lidé jsou zklamaní, že nemůžou, ne všichni jsou na svých kampusech, na univerzitách a z toho důvodu nejenom, že se nudí, ale oni jsou depresivní. Tady se mluví hodně o těch mentálních problémech a jak pomoci mladým lidem nebo všem lidem, kteří mají mentální problémy právě na základě tohoto covidu a toho lockdownu. Takže ta situace je velmi nepříjemná a já si myslím z toho důvodu, že Trump, i když třeba lže, i když třeba se snaží ignorovat ty následky covidu, tak mnoho lidí za ním jde, protože on propaguje zase slavnou Ameriku, blahobyt v Americe a to je, co nejvíce apeluje, jak se zdá, americkému lidu. Je to zajímavé, protože to jsou sice krásná slova, ale on proto nic nedělá. Já jsem taky četl docela zajímavou studii ohledně toho, že samozřejmě Ameriku, bohužel Británii, taky do určité míry ovládla ta celebritální televizní kultura, že Trump je samozřejmě znám z toho televizního pořadu The Apprentice, kde jako moderoval ty soutěže mladých lidí, kteří se chtějí stát podnikateli a tak dále, i když sám v podstatě, jak se nakonec ukázalo, žádný úspěšný podnikatel není, protože má strašné dluhy a tak dále a neplatil žádné daně a tak dále, ale že prostě ten způsob, jímž Trump na těch shromážděních hovoří, je velmi podobný tomu, co dělají stand-up komikové, že prostě má úplně stejnou kadenci řeči, takové ty prostě odbočky, neustále takové brebentění a je to zajímavé, že to teda na lidi zřejmě působí, že se nechají takhle zmanipulovat a že prostě se rozhodují na základě těchto povrchností. Jako přece nedá se jenom slíbit, že já teda vám obnovím všechen tradiční průmysl, když ve skutečnosti po těch 4 letech je vidět, že v tom Rust Beltu se ani ty doly neobnovily, ani ty železárny neobnovily. Takže mě to docela fascinuje. Někdo napsal na Twitteru, mají ti Američané nějakou psychickou chorobu, že pro toho lháře prostě takhle houfně hlasují. Mě zaujalo, když v tom Texasu na mexické hranici, jak on chce pořád Trump stavět tu zeď, kterou nemá ještě, proti těm Hispáncům, tak pro něho velmi podstatnou měrou, když vyhrál v Texasu, hlasovali právě Hispánci. A hlasovali pro něho taky neběloši, černoši. Což je, dokážete to nějak vysvětlit tohleto? Ono je to těžko vysvětlitelné. Já si myslím, že tady je veliký rozdíl mezi lidmi, kteří mají vzdělání nebo vyšší vzdělání a lidmi, kteří patří do té všeobecné populace, kde sice mají samozřejmě přístup ke zprávám, ale jak říkáte, oni jsou takzvaně brainwashed těmi programy, celebritami a tak dále. Že mají vymité mozky, ano. A Trump reprezentuje, jak sám říkáte, pro ně celebritu, a ty jeho sliby jim apelují. A navíc někteří lidi nesouhlasí s tím, že on lže. Prostě tady máme spoustu všelijakých programů. Když otevřete televizi, tak je tam přes 100 těch kanálů. A některé ty kanály jsou zaměřené jenom na to, aby ho propagovali. A mnozí lidé, dokonce já mám jednu známou, která začala
jak bych to řekla, mít ráda Trumpa a ta se dívá na určité programy, které mluví proti demokratům a zveličují hodnoty Trumpa a ona věří tomu, že prostě Trump to, co říká, že do určité míry sice možná přehání, ale na druhé straně ten druhý kamp, ta druhá strana, demokrati, že způsobí mnohem více zla. A to je také markantní, že někdo, kdo je relativně dobře vzdělaný, a prostě poslouchá určitý druh zpráv. To já si myslím je největší problém, že záleží co čtete, záleží, co posloucháte, komu věříte a mnoho lidí si bohužel neudělá svůj osobní názor. Ty se nechají ovlivnit médii a pokud prostě jsou na straně určitých médií, která propagují Trumpa, tak jsou pro Trumpa. A naopak je zase ten druhý kamp demokrati, kteří jsou absolutně proti Trumpovi. Takže já si myslím, že největší problém, že Amerika není sjednocená, jako je spoustu evropských zemí. To je ohromná země a je tady velké množství problémů, jak se sám řekl, ty rasové problémy jsou velmi hluboké. Ale to je zajímavé, jak vy říkáte, že například Hispánci anebo i Černoši volí pro Trumpa, přestože ví, nebo přestože se je všeobecně známo, že on je proti ním. Například, když se podíváte, co se děje s dětmi imigrantů, to je skoro nepředstavitelné, ale vidíte, že Američani se nechají velice lehce ovlivnit médií. Do určité míry Trump má pravdu, když říká, že média jsou určitým zlem, že prostě dělají se zprávami nebo si je manipulují tak, jak chtějí. Ale fakt je, že Trump je manipuluje také. Ale já si myslím, že jeho charisma a to, co on říká, mnoho lidí vidí jenom to, o čem on mluví, a nějak si to neanalyzují, nějak to nezvažují všechny ty výsledky, které, jak říkáte, nejsou takové, co on slibuje. Velmi zajímavé, Amerika v chaosu, uvidíme, jak to dopadne. Problém je, jak mnozí, jak jsem říkal, poukazují na to, že i kdyby to Biden vyhrál, tak ten konflikt stejně bude pokračovat. Je to velmi deprimující zpráva, vážení televizní diváci. Děkujeme vám za pozornost, těšíme se zase. Naschledanou u některého z dalších rozhovorů Britských listů. Naschledanou.